Evropě vyhlásila na jižních srbských provinciích svůj kvazistát. Dodneška tento kvazistát pod nátlakem zemí NATO uznalo asi 98 zemí světa, ale ty velké země, jako je Čína, Ruská federace, Brazílie, ale i několik evropských zemí, členů NATO, jako je například Španělsko, Rumunsko, Slovensko, ty samozvaný stát Kosovo neuznali a řekli, že neuznají. My považujeme vyhlášení Kosova a odtržení od Srbska za protiprávní akt, za hrubé porušení mezinárodního práva. Jsme velmi ostře proti. A je nám hanba, že česká vláda Mirka Topolánka pod nátlakem Schwarzenberga ten stát uznala. My se za to stydíme a Srbům se omlouváme. Rád bych tady přivítal několik hostů. Jako první bych dal slovo panu poslanci Jaroslavu Foldynovi a panu senátorovi Jaroslavu Doubravovi. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dobrý den. Dobrý den. Tady u nás na Václavském náměstí, kde se každý rok scházíme. Je to už 5 let. Když se mě ptají novináři, proč to děláme. Přeci jsme se narodili v České republice, mnoho z nás na Slovensku, takže jsme Čechoslováky. My jsme tohle zažili, co zažilo Srbsko. Zažili jsme to v roce 1938, kdy nás Anglie, Itálie, Německo a Francie prodali. Prodali nás naši partneři z dnešní Evropské unie a z NATO, prodali nás před těmi roky v Německu, sebrali nám 15% území. My přeci nemůžeme mlčet, aby v 21. století se tohle stalo Srbsku. Tomu Srbsku a těm lidem, kteří stáli vždycky po boku naší země, nás, když jsme byli v nejhorších dobách. Tento stát, když Tomáš Garrigue Masaryk budoval a byl v emigraci, budoval ho se srbským pasem. To si možná pan Schwarzenberg a jemu podobní nechtějí připustit. Možná, že je to nezajímá, ale nás to zajímá. My nejsme jako oni, abychom zapomněli na svoji minulost, protože ti, co za svoji minulost zapomínají, ji musí prožít znovu. A já si nemyslím, že by se Liberec měl jmenovat někdy znovu Reichenberg. Já si myslím, že je to otázka právě dneška, kdy si připomeneme to, že Srbsku svrchovanému státu bylo v rozporu s rezolucí Rady bezpečnosti 1244 z rozporu s Helsinskou smlouvou uloupeno jeho svrchované území. A to by prostě měl být základ. Takto bychom se na tu celou věc měli dívat. Neexistuje pro nás, pro české a slovenské občany, žádné Kosovo. Pro nás existuje Srbsko a to je i v Prištině. A to si myslím, že je strašně důležité. Dáváme tím najevo i do Bělehradu, těm lidem, že nejsme jako naši politici, jako naši někteří politici, a to je někdy velký problém, že národ je jiný než politici. Myslím si, že je strašně důležité a jsem rád, že jste přišli v únoru v tuto chladnou dobu sem, abyste vyjádřili svou účastí na tomto protestu svůj názor. My jsme Češi a Slováci a nejsme Schwarzenberg. Děkuju vám za to, že jste přišli. Já bych se všem nejdřív chtěl moc poděkovat těm, kteří mají na sobě uniformy kozáků, kteří vždycky stáli na stravě pravosloví. A já při té příležitosti mi napadá jedna otázka. Jak je možný, Evropo, že dovolíš, Evropo, která si přijala svoji chartu, kde říká, že je postavený na základě křesťanství, že dovolíš, aby se velké území Kosovo utrhlo na základě rozhodnutí dvou zločinců, a to byl Bush a to byla paní Albrightová, aby se utrhlo od srbského území a aby Srbové zažili to, co jsme zažili my v 38., tedy srbské Sudety. Já jsem v době bombardování našich bratří, tehdy ještě jugoslávští,
Byl v Bělehradě, byl jsem v Novém Sadu, byl jsem v Niš, kde jsem na pitevním stole viděl 17-letou dívenku zabitou 7 měsíci těhotenství. Byla rozříznutá, to dítě z ní vyndaný ven a byla zabitá kazetovou bombou. To je bomba, která nebo zbraň, která je zakázaná ženevskou konvencí používat a přesto ji Američané použili. Viděl jsem v Novém Sadu rozbitý most jadernou zbraní, byť teda jaderným úderem z ochuzeného uranu, ale přesto jadernou zbraní. Stál jsem na Brankyho mostě spolu s Bělehraďany jako živý štít a bránili jsme jediný most, který ještě v Bělehradě zůstal. Tak bych mohl pokračovat celou řadu příkladů z toho období. Byl jsem i následně jako mezinárodní pozorovatel na dozor nad prezidentskými volbami, kdy byl volen prezident Miloševič. Ten Miloševič, který zanedlouho už nebyl prezidentem, a já vím proč, protože na náměstí Svobody v Bělehradě všem těm řvounům, kteří tam vyřvávali proti jeho zvolení, byly vypláceni 50-dolarové odměny za každý den, kdy tam prokřičeli, kdy tam prožvali proti Miloševičovi. A znova říkám, jestliže Miloševiče odvezli do Hágu, měl vedle něj sedět i Bush a měla vedle něj sedět i Albrightová. Ta Albrightová, kterou zachránili Srbové, jako dítě před Němcem, celou válku jí před Němci skovali, Albrightová se jim odvděčila za to, že ji zachránili posláním bombardérů a bombardováním jejich země. Sdělovacím prostředkům zazlívám jednu věc. Setkal jsem se se štábem televize, se sepnutýma rukama mě prosili, abych zařídil, aby mohli objektivně informovat o těch zvěrstvech, které tam Američani vyvádějí. Mluvil jsem s Jiřím Dinsbírem, dneska už bohužel zemřelým, který vyváděl z omylu ty zprávy, které tady šly, říkal a veřejně, že v Kosovu šlo úplně o něco jiného, žádný exodus tam nebyl, respektive exodu došlo až v okamžiku, kdy na Kosovo začaly padat bomby a utíkali jak kosovští Albánci, tak utíkali Srbové a utíkali právě před těmi bombami. Nedávno jsem byl v Kosovu se senátním výborem. A viděli jsme tam, dostal jsem informace o tom, jak jsou dál vyvražďováni Srbové. Byl tam případ, kdy Srb se přišel podívat na svůj statek, na svůj majetek a na místě ho rozstříleli a nikoho to nezajímalo. Není týden, aby tam nebyl zavražděn některý z těch Srbů. A já se znova ptám, Evropo, jak je možné, že tohle to trpíš, kde už konečně s tím něco uděláš tak, aby se tohle to všechno zastavilo. Děkuji moc krát panu senátorovi a panu poslanci.